mezi námi Zdeňka Gloce a jeho trénování paměti. Dobré odpoledne. Odpoledne, děkuji za přivítání, děkuji za slovo. Já vás ještě jednou všechny zdravím na našem už třetím setkání v rámci trénování paměti. Zase to bude podobné režii jako ty předchozí setkání, zase tam budou nějaká cvičení na ty rozumové naše schopnosti, ale zase se zkusíme společně naučit další část vlajek evropských zemí. A tak jako předtím, tak i dneska, tak zase začneme aktualitami, které se vztahují k dnešnímu dnu. Jistě jste se podívali do kalendáře a víte, že dneska máme 17. května roku 2021, a svátek dneska má Aneta, Dětmar, Pascal, Pascala a Všeslav. Že ty poslední jména jsou z nějakých starých kalendářů, asi už moc nositelů tady ani nebude, ale Aneta je docela časté jméno. První mě napadá asi Aneta Langerová, česká zpěvačka. Asi určitě napadla i vás. Tak, co se potom toho 17. května, co si připomínáme, tak podle OSN je dneska Světový den telekomunikací a informační společnosti a pak ještě dneska je Mezinárodní den proti homofobii, protože dneska je výročí, kdy byla homosexualita vyškrtnuta z mezinárodní klasifikace nemocí. Pak tu máme, co se stalo v historii 17. května, kdy roku 1963 v našich zemích byl vyhlášen Krkonošský národní park. A ze zahraničních událostí tady máme, že roku 1864 byla uveřejněna norská hymna a o 6 let později také v Norsku roku 1870 norský badatel Thor Heyerdahl vyplul na papírovém voru Ra 2 z Maroka do Jižní Ameriky a chtěl tím dokázat možnost přesidlování národů. Osobnosti, které se 17. května narodily, tak tu mám, že roku 1932 se narodil Miloslav Vlk, roku 1949 Jiří Korn, roku 1994 Markéta Konvičková, zpěvačka, možná znáte někteří, a pak tu mám, že roku 1821 se narodil Sebastian Kneip, léčitel, jistě známý ta jeho metoda pomocí, léčil pomocí vody. A roku 1904 se narodil Jean Gabin a roku 1961 irská zpěvačka Enya. Tak to by bylo k těm aktualitám a teďka už to zase bude na vás, jestli máte po ruce tušku a papír, tak je čas je zrovna vzít do ruky a zkuste si vzpomenout 5 nějakých názvů filmů, kde v tom názvu se právě vyskytuje nějaké zvíře. Jo, může to být hmyz, pták, savec, ryba, cokoliv živého, a aby to bylo v názvu právě filmu. Příklad, který mám, například Buldoci a Třešně. Filmy mohou být jak naše, tak i zahraniční. Tak zkuste si na nějaké vzpomenout a napsat. Kdo už potom dá nějaké dohromady, tak klidně potom můžete přes mikrofon se podělit s náma, na jaké jste si vzpomněli. Například lasie se vrací, bílá velryba, černý panter, kočka na rozpálené střeše, liška a vrána. Teda není to film přímo, ale seriál 4 stanku a pes. Jo, to mám. Já mám 100 dalmatinů,
A Kráška a Zůře. A Divoké včely. Já mám ještě Falešná hra s králíkem. Tak neznám. Já mám ještě Dobří holuby se vracejí. A starý film Falešná. Jenom film Zvíře. Zvíře a Falešná kočička, ano, slyšel jsem, jo, na to Zvíře. Já mám přes neděl Medvědu s cibulkou, Krokodýla Dagnýho a Vlka z Wall Street. Jo, paráda. A Krteček ještě. Krteček. Zaříkávač koní. Ještě někdo si na něco vzpomněl? Koňská opera. Limonádové jíla nebo koňská opera. Goro bílý pes. Nevím, jestli to už nebylo. Bílá velryba. Myslím, že to zaznělo, ale nevadí. Jo? Bílá velryba je správně. O pejskově a kočičce. Puntě a čtyř lístek. Jak? Puntě a čtyř lístek. To je starý už asi 50 let. Jo, a jaký puntě teda jméno psa, ale že tam není jakoby obsaženo přímo to zvíře v tom názvu. Ale chápeme, že puntě je pes. Jako malý kluk. Prasátko Pepa. Prasátko Pepa, jako ten večerníček, no, ten ptá pro děti, takový černý seriál. Černý jestřáb se střelem. Paráda. Vytá to se ženštěně. Miroslav Horníček v hlavní roli. No, ano. Super. Je to docela dost. Ještě já jsem si to, jak jsem si dělal připravit, ještě přečtu, co ještě nezaznělo. Až přijde kocour. Neohlížej si, jde za náma kůň, zlatí úhoří, kohout plaší smrt, mravenci nesou smrt. To jste říkali, tisícročná včela, kosí bratři, včelí medvídci, kocour Mikeš, moucha, jak se krotí krokodýly, kocour v botách, mlčení jehňátek, přelet nad kukačím hnízdem, o zakletém hadovi, planeta opic, a ještě tu mám, teďka bylo ten nabarvené, nebo nebarvené ptáče. Takže taky, je to hodně, to ještě někdo píše. Ferda Mravenec. Ale nevím, paráda. Sebastian, to byl takový krásný film o chlapečkové a o psové, ale nevím, jestli ten pes jmenoval Sebastian nebo ten chlapeček. Ten klub Bela a Sebastian. Aha. Jo, Bela a Sebastian, jo. Docela se teda najít, jakože i v těch seriálech byly třeba Želvy Ninja, pak bylo i nějaký ten Ohnivý kuře, nějaký novodobější seriál. Je to docela dost. A dneska to bude, ne teda úplně všechna cvičení, ale dneska se to bude tak trochu točit kolem filmu. Tak a teďka cvičení, které se filmu týkat nebude, tak jsme si právě i na začátek říkali, že dneska byl založen ten Krkonošský národní park, takže má třeba je známý pod zkratkou KRNAP. A teďka bude vaším úkolem s knužem společně si říci významy tady těchto dalších pěti zkratek. Věděli byste, co je OSVČ? Osoba samostatně výdělečně činná. Ano, přesně tak, osoba samostatně výdělečně činná. Ten BROLN. Brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů. Lidových nástrojů, paráda. ČSSZ. Česká správa sociálního zabezpečení. Právně. VUT. Vysoké učení technické. A pak tady je takové záludné PEKSESO. Pekelně se soustřeď. Paráda. Došli jste, ano, znáte. Pekelně se soustřeď. Že to je taková ten akronym poskládané dohromady. Tak a teďka bude vaším úkolem vybrat si tři tady z těchto zkratek a zkusíme zase trošku procvičit naši tvořivost a zkuste vytvořit tři věty, že si vyberete třeba to OSVČ, tak zkusíte nějakou větu, kde první slovo bude začínat na O, druhé na S, třetí na V a poslední na Č, že ta věta bude mít čtyři slova. Jo, zkuste si vybrat nějaké tři a zkuste vytvořit nějaké věty. Osoba se velmi červená. Podletěla sova do Velké Číny.
Tam ještě máte teda navíc to do, ale když přimhouříme oči, tak je to pěkná věta. odletěla sova. Ospravedlni se, výborný člověče. Pěkné. Velký úspěch techniky. Velký úspěch techniky, VUT. Často stojím zcela zmrzlá. Co? Často stojím zcela... Ještě jednou, prosím vás. Často stojím zcela zmrzlá. Zcela zmrzlá. Akorát nejsem si, jestli zcela není z. Jezo. A jo, jezo, tak pardon, omlouvám se. Takže stále stojím, stále, často stojím stále zmrzlá. Tak. A nebo by tam bylo hezké su zmrzlá, to by asi šlo, ne, pomoravské. Ano, ano, pomoravské. To, ano. Paní Marto, z našeho konce. Oživuj, rovný odolal lákavým nástrahám. Pěkné. Ještě někomu se podařila nějaká věta? Brzy rolničky oznámí letní náladu. Paráda, super, kreativní. Já tu mám takové zase příklady, kdyby to byl ten krnap. Klára randit nechtěla a plakala. OSVČ oběd stačil všem členům. Brom bez rumu občerstvení lidem nechutnalo. ČSSZ černé saze stůl zašpinili. VUT vyběhl u Temelína. A na to Texasomám přitestovala exotická Xénie, ekvádorská specialistka obchodu. Tak. Další cvičení zase trochu na pozornost. Máme tady pověšené 3 prádelní šňůry a různé druhy oblečení. A vaším úkolem bude si tady ty 3 prádelní šňůry prohlížet, dáme si na to tak 2 minutky a zkusit si zapamatovat co nejvíc kusů toho oblečení. Potom na dalším snímku vám promítnu 3 kusy oblečení, které mohou vypadat stejně, ale mohou se lišit barvou. A vaším úkolem potom bude poznat, které ty druhy oblečení, které uvidíte, na té prádelní šňůře nevisí. Takže teďka si dáme tak 2 minutky na to, abychom si to celé prohlédli, zkusili si to zapamatovat, nebo aspoň tak jako přibližně, jaké ty barvy mají jednotlivé ty druhy oblečení a pak s tím budeme pracovat dál. Na pořadí nezáleží, jenom opravdu zkuste se soustředit na tu barevnost, na ten střih, abyste potom rozeznali, že třeba střih je stejný, ale že ty barvy se liší.
zkusím převliknout další snímek. Tam bude 9 kusů oblečení a vaším úkolem bude zase, zkuste zase každý sám si to poznačit, je to očíslované, tak které ty čísla jsou pověšené na prádelní šnůře. Tak tady z těchto 9 zkuste označit ty, nebo vybrat ty čísla, které jsou úplně totožné s těmi, co visí na té prádelní šňůře. Myslím, že 4. Jo. Může to být celkem 4 kusy oblečení, nebo jako 4 ty položky, co tu máme označené. Mohu. Máte někdo už nějaký typ, ano. Které tam visí? Dvojka. Ne. Dvojka? 4, 7, 9. Ano. A trojka? Já mám 3, 5, 7, 9. Já 3, 4, 7, 9. Můžeme se na to podívat společně. Tak zkusíme tu trojku, jste říkali, tak tu máme tady v prostředku. Čtverka jsou ty ponožky, ty jsou hned vedle, správně taky jste poznali. Pak jste říkali sedmička, ta je tady v rohu, v té první řadě. A devítka. Tady dole. Jinak to bylo pozměněno barvou. Ty trenýrky tady jsou žluté, tady jsou modré. To tričko, ta šestka je, tady v tom rohu to modré, zase ty barvy jsou přehozené. A ty modro-červené kraťasy jsou barvy. Přehozené barvy. Jiné barvy. A ty trička, ta jednička, dvojka taky mají jiné barvy. Ráda, to bylo zase cvičení na pozornost, super. A dostáváme se teda zase k další části těch evropských vlajk. Ale než se pustíme zase do té nové série, tak jistě už čekáte, že si zkusíme zopakovat ty vlajky z těch předchozích setkání. Vzpomněli byste si někdo na tu první, co tu máme? Bělorusko. A hlavní město? Minsk. Super, vedle... Bulharsko, Sofia. Tady ty hvězdičky. Bosna, Hercegovina, Sarajevo, super. Druhý řádek. Belgie, Brusel. Tady v prostřed. Andora la Bella. Tady Zlatá Orlice. Černá Hora, Podgorica. Podgorica, ano. Ano. Další Černá Orlice. Irana. Bílý kříž na červené. Dánsko, Kodáň. A poslední jsme měli... Estonsko, Tallinn. Vzpomněl byste si u toho Estonska na ten příběh někdo? Co je to bílé? Bílé je talířek, spálené sušenky a moře. Ano, ty sušenky esíčka jako Estonsko. Dobře, super, šikovní. Pak tu máme z minulé, ty vlajky, tady tohle vzpomněli byste si. Liechtensteinsko. A Vaduz. Hlavní město, Vaduz. A vzpomněli byste si, co jsme si k tomu říkali? Ti lichváři a vadila jim vazávada je ta koruna. A vada, ta koruna. Tady vedle. Kosovo. Priština.
Pryština. Pryština, že tou kosou do toho tak píchneme a pryští, tady ta, řekněme, tekutina, je to jako tvár té země. Vedle máme... Itálie. Pasálka, mozzarella a rajčata. A rajčata, správně. Tak potom na tom druhém řádku. Island. Reykjavík. A říkali jsme si, že to červené je co? Je láva. Láva. Pak led. Bílá je led. Moře. A v tom moři plavou? Rejnoci. Rejnoci jako Reykjavík. Mhm. Prostřed. Irsko. Irsko. Trojlíce. Ano, Dublin. A rezaví lidi. Ano, ty trojlístky a rezaví lidi. Mhm. Tady to, ten kříž modrý na bílém. Finsko, Helsinki, to ano, to jsme si říkali, že to finále a ty helikoptéry tam přistávají. Tady ta šachovnice. Chorvatsko. Mhm. Město je. Záhřeb. Ano, a říkali jsme si, že za hřebíkem, že to vypadá jako zvětšená hřebíková hlavička a na chóru jsou ty zpěváci, tak Chorvatsko, Záhřeb. Tady? Francie, Paříž, podvečer u té Eiffelovky a dám si francouzský plísňový sýr a červené víno. Hm? A poslední bajka? Kypr. Nikozie. A myslím, že to je tady nasypaný ten kypřící prášek. A když to vybouchne, tak se nikomu přestane, takže Nikozie je to hlavní město. Mhm, paráda. Tak, přidáme si další devítku. Zase jenom, ať to máme tak jako podle bontonu, tak zase, že ty pomůcky nemají žádnou tu zemi urazit, zesměšnit, ale má to být nějaká atraktivní pomůcka, aby se nám to právě do té hlavy lépe dostalo. Tak. První z dnešní devítky, tady máme pobaltskou zemi a je to Litva. Na vrchu je ten žlutý pruh, on je takový trošku tmavší a ta Litva je známá, že oni tam mají ty naleziště jantaru. Takže ten vrchní pruh nám připomíná ten jantar, že to spojeno s tou Litvou. No abychom si zase zapamatovali, že Litva Vilnius, tak si tady ten zelený pruh představím, že jsou takové ty flašky na víno, takové ty litrovky zelené, už teďka moc nejsou vidět, ale dřív bývaly takové zelené litrovky, tak litrovka jako Litva a v té flašce je červené víno jako Vilnius. Takže já půjdu někde po pláži, najdu tam ten jantar, tady u vrchu, ta žlutá, a na oslavu si koupím litrovku Litva červeného vína Vilnius. Litrovka, Litva, víno, Vilnius. Tak sousední země je Lotyšsko a hlavní město je Riga. A ano, a jak tady máme zase ty dva červené pruhy, tak si to zkusím trochu připodobnit. Jak jsem říkala, jsem přes ten žvanec, tak přes ty sušenky, ty jim se říká lotusky. Oni jsou i červené, mají červený obal, tak ty lotusky jako Lotyšsko. A ten bílý pruh je tam vykopaný takový rigol, jakože takový žlab nebo nějaká škarpa. Tak rigol jako Riga. Takže ty dva pruhy, ty lotusky jako Lotyšsko a je tam vykopaný ten rigol jako Riga, hlavní město. Tak dál tady máme Lucembursko, hlavní město je Lucemburg a zase je to jediná vlajka, která má takovou hodně světlomodrou barvu. No a my si to zase můžeme trochu připodobnit, že z rodu Lucemburku byl například Karel IV. No a říká se, že když někdo pochází z aristokratického rodu, takže má modrou krev.
No a taky se často říká, že právě ti panovníci byli tehda chudokrevní, že měli málo krvinek, tak jejich modrá krev je taková světlonka, že byli chudokrevní. Takže tady máme toho Karla IV. Z rodu Lucemburku, no protože byl královského původu, měl modrou krev, tak ta spodní část je taková světlonka, protože byl chudokrevný. Proto je to taková světlemodrá barva. Lucembursko, Lucemburg. Tak tady máme Maďarsko, hlavní město je Budapešť. A zase si tady uděláme takový jednoduchý recept. Když smíchám červenou papriku a tvaroh, tak mi vznikne budapeštská pomazánka. A tu si dám třeba do nějaké zelené misky, nebo si k tomu dám ještě okurek nebo něco k zakousnutí. Takže horní pruh je ta paprika, která se v Maďarsku pěstuje, je to takové typické pro tu zemi. A ten recept, budapeštská pomazánka, že papriku smíchám s tvarohem, s tím bílým pruhem. Takže paprika a ten tvaroh, dám si třeba na nějaký zelený talířek. Takže Maďarsko, Budapešť, budapeštská pomazánka, když to smícháme. Tak další je Malta, hlavní město je Valeta. A zase, když se podíváme na ten znak, na ten kříž, tak on je takový šedý, jako by tam někdo plkl trochu malty. Tak právě, že ta barva je taková šedá, tak si můžeme právě zapamatovat, že to je ta Malta, ale protože to je vysoko, abychom tam došáhli, tak si musím stoupnout na paleta, Valeta, a právě ten kříž je šedý od toho, že to je ta Malta, kterou tam někdo tak jako dal. Takže Malta, Valeta. Tak další tady máme Moldavsko a hlavní město je Kišiněv. A když se zase podíváme na ten znak, já to trošku zkusím zvětšit, tak tady máme býčí hlavu, a ona je na půlky v červeném poli a na půlky v modrém. No a zase tady se tu hezky nabízí, že ten bík pláče, proto je tam ta modrá barva, jakože slzy. A když někdo začíná plakat, tak se říká, že natahuje moldánky. Takže bík natahuje moldánky jako Moldavsko. No a ten orel, ten je taková pagáža, taková potvora, tak ten mu dělá kiš-kiš. Takže hlavní město je ten Kišiněv. Tady to máme ještě zase v obrázku, kdy ten bík, ta býčí hlava, natahuje moldánky, jakože pláče, moldánky jako Moldavsko. No a orel se mu vysmívá a dělá mu kiš-kiš, Kišiněv, hlavní město. Tak tady to máme ještě na té vlajce. Než bík, natahuje moldánky, Moldavsko, orel, kiš-kiš, Kišiněv. Tak tahle ta vlajka vypadá jako Polsko, ale Polsko to má obráceně. My tady máme Monako a Monako je známé tím, že se tam hodně jezdilo, nebo si pořád jezdí do těch kasín. A pak tady teda máme, když byste hráli ruletu, tak můžete vsadit všechny peníze jenom na tu barvu, na červenou. A peníze ještě se říká jako money, takže tam to trošku slyším, money jako Monako, takže já všechno vsadím v tom kasínu na červenou, no a bohužel nevyhraju nic, takové ty hrabličky mi ten můj vklad stáhnou dolů, takže ta bílá barva, že nevyhraju nic. Takže všechno vsadím na červenou, ale nic nevyhraju, všechny money, Monako, a tím pádem o všechno přijdu, nemám nic, protože je tam ta bílá barva. Červená mi nepřinesla štěstí. Tak, pak tady máme naše souseda, Německo, hlavní město je Berlín a v minulosti v tom Berlíně stála ta berlínská zeď. Na ní byl takový stín na té berlínské zdi, proto je i tady vyobrazená zase té naší fantazii černě, jakože ten vrchní černý pruh je ta berlínská zeď.
No a spousta lidí se tu berlínskou zeď snažilo překonat, že si nějak přelezli, přeskakovali. No a někomu se bohužel stal úraz, že mu tam začala téct krev, to je ten prostřední pruh. No a teď zase to byla tak velká bolest, teď se omlouvám, ale to byla to tak velká bolest, že se ten člověk z toho podělal, že je to taková trochu průjmová barva. Takže berlínská zeď, kdy to ten člověk překonal, ale zranil se, takže tady tekla ta krev. No a byla to taková bolest, že se z toho podělal. Takže tady to máme ještě zase v tom obrázku, trošku zase podporu té fantazie. Takže černá je ta zeď, červená krev, která je tam z toho zranění, které se mi tam stalo. A tak to bolelo, že jsem se z toho bolestí tam podělal. Takže Německo, Berlín. A pak tu máme Nizozemsko, hlavní město je Amsterdam. No a to Nizozemsko je známé tím, že se tam hodně pěstují tulipány. A ty tady v tom našem příběhu budou takové červené. No a taky o tém Nizozemsku se ví, že tam pořád stoupá hladina moře, to je tady dole. A aby se právě zabránilo, aby to zaplavilo ty plantáže tulipánů, tak je tam postavená taková bariéra, aby to stoupající moře, které je modré, nezaplavilo ty červené tulipány, tak je tam ta bílá bariéra, která tomu má zabránit. Takže horní pruh jsou ty tulipány, bílý pruh je ta bariéra a modré je moře, které právě pořád stoupá a oni se ho snaží pomocí té bílé bariéry zastavit. Tak, to by byla dnešní devítka. Zkusíme si to ještě zopakovat, zkusíme jenom ty vlajky. První jsme měli tuhle zemi, to bylo ta Litva, kdy to byl ten jantar. A že jsem rád, že jsem ten jantar našel, tak jsem si koupil litrovku vína. Litva Vilnius. Pak to bylo to Lotyšsko, to jsou ty sušenky, ty lotusky. A v prostředku je vykopaný ten Rigol jako Riga. Pak jsme tedy měli toho chudokrevného Karla IV. Z rodu Lucemburku a jak byl chudokrevný a měl tu aristokratickou modrou krev, tak byla taková světlá, protože byl chudokrevný, takže Lucembursko, Lucemburg je hlavní město. Pak jsme tady zase měli jeden recept, kdy smícháme červenou papriku s tvarohem a vznikne nám budapeštská pomazánka. A to už nám naskočí, že to je i blízko nás, tak nám naskočí, že se jedná o Maďarsko. Potom tady máme tu stavební práci, že nám tady pleskla ta Malta, že proto je to takové šedé. Takže Malta a hlavní město je Valeta. Abych tam došáhl, musím stoupnout na tu paletu. Paleta, Valeta. Pak tady máme to drama, kdy ten bík natahoval moldánky a orel mu dělal kiš-kiš moldánky. Moldavsko, kiš-kiš jako Kišiněv. Pak jsme tady měli ten hazard. Všechno vsadím na červenou, všechny many, takže Monako a nevyhraju nic, takže ten bílý pruh. Pak jsme tady měli našeho západního souseda, ta berlínská zeď, přeskočím, zraním se, teče mi krev a tak to bolí, že se z toho podělám. Takže Německo, Berlín. A pak jsme tady měli zase tu západní zemi, ty červené tulipány, záteras nebo bariéru a stoupající moře, takže Nizozemsko, Amsterdam. Teďka zase klidně zapněte mikrofony a zkusíme, jestli nám něco utkvělo v paměti z té dnešní devítky. Tak vzpomněli byste si někdo na tu první zemi? Nizozemsko. Nizozemsko, ano. Amsterdam. Vedle máme toho orla s tím bíkem. Moldavsko, Kišiněv. Moldavsko, Kišiněv, že ten
Vík natahuje moldánky a orel mu dělá kiš, kiš. Tak pak tady ta světle modrá barva. Lucembursko. Lucembursko. Lucemburg. Lucemburg. Červená krev. Lucembursko, Lucemburg. Ten chudokrevný Karel IV., ta světlonka, jeho modrá krev. Pak tady ten hazard. Monako. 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 Mhm. Všechno sadím na červenou, nevyhraju nic. Prostřed. Litva, Vilnius. Ano, tam je ten jantár a zelená litrovka červeného vína. Vedle. Lotyšsko, Riga. Riga. Ano, Lotyšsko to jsou ty lotusky a Riga, ten Rigol. Tak tady dole. Malta. Valeta. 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 Ano, Malta a Valeta, že si stoupnu na tu paletu a špricnu tam tu Maltu. Tady zase máme ten recept. Maďarsko a Budapešť. Ano, Maďarsko, Budapešť, tady ta paprika a tvaroh budapeštská pomazánka. A poslední Německo, máme Německo, Berlín. Německo, Berlín. Ta zeď, krev a že ten takovou bolestí jsem se z toho až podělal. Paráda. Šikovní. Tak. Teďka ty vlajky necháme chvilku odpočívat, ještě se k ním vrátíme. A zkusíme zase si vezmíte tušku a papír, zase budeme pracovat samostatně, pak si zase povíme výsledky. Vždycky tady bude nějaká, řekl bych, notoricky známá hláška z našeho filmu, spíše z dřívějších dob. A vaším úkolem bude napsat název filmu, ke kterému se ta hláška vztahuje. Je jich celkem 8, takže hledáme 8 názvů filmu. Tak první tady máme. Hliník se odstěhoval do Humpolce. Marečku, podejte mi. Tak další. Neberu platky, nebo se z toho zblázníš. Další. Stěrače stírají, ostříkovače stříkají. Vydrž, prťka, vydrž. Tento způsob léta zdá se být poněkud nešťastný. Když na komín, tak na komín. Já žasnu. Vidím, že do dneška jsem neznal princův vkus. Co je to tady za hnusnou máničku?
zkusíme si to prozradit společně, takže prosím zapněte si mikrofony a kdo víte, nebo kdo jste si vzpomněl na tu jedničku, Hliník se odstěhoval do Humpolce, kde jsme to mohli slyšet? Marečku, podejte mi pero. Ano, správně, Marečku, podejte mi pero. Neberu platky, neberu platky, nebo si z toho zblázníš. Jáchyme, hoď ho do stroje. Ano, Jáchyme, hoď ho do stroje, správně. Stěrače stírají, ostříkovače stříkají. Prchni. Vrchní prchni, správně, paráda. Vydrž, prťka, vydrž. Sněženky a machři. Sněženky a machři, ano, správně. Tento způsob léta zdá se být poněkud nešťastným. Rozmarné léto, správně. Když na komín, tak na komín. Postřižiny. Já žasnu. Vidím, že do dneška jsem neznal princův vkus. Popelka. Tři oříšky pro popelku. Ano, tři oříšky pro popelku na tom bále, jak princ tančil s tou droběnou. Co je tu tady za hnusnou máničku? Pelíšky. Paráda, super, šikovní, znáte, levou zadní. A u toho filmu ještě zůstaneme. Tentokrát budeme vzpomínat na křestní jména našich herců a hereček. Vždycky tam se objeví příjmení a zase budeme pracovat samostatně, takže zase si prosím stlumte mikrofony a pak si to zase společně povíme. Tak první, vždycky bude okolo napsaden jako to křestní jméno. Tak Kantorková. Brzo bohatý. Kotrbová. Hlas. Golová. Ježiš, ticho. Vypněte si mikrofon někdo, tady napovídáte furt. Jo. Burian. Mundlová. Kopecký. Zázvorková. Tofy. A teď si řekneme teda ty jejich křestní jména. Tak, zase poprosím, pusťte si mikrofony. A jaké je křestní jméno herečky Kantorkové? Miriam. Miriam Kantorková. Brzo bohatý. Radoslav. Říká si Radek a Radoslav. Kotrbová. Jorga, takové netradiční jméno. Ház. Hugo, správně. Golová. Nataša. Burian. Vlasta. Vlasta.
Mandlová. Hadina. Hadina. Mhm. Kopecký. Miloš. Miloš. Mhm. Zázvorková. Stella. Stella. Mhm. Tofi. Sagvan. A nebo Tofi. Sagvan. Sagvan, Tofi. Sagvan. Tak. A teďka to zkusíme ještě jednou, ale zkusme si vzpomenout, v jaké roli jsme třeba ty herce mohli vidět. Tu kantorkovou, vybavili byste si někde s nějakou roli, kde jsme ji mohli vidět? Teď byla v seriálu. Mně se zdá, že hra, nevím, mě se vybaví jenom za mlada, tak v tom filmu Drahé tety a já, takže tam hrála nějakou servírku, jenom nějakou takovou drobnou roli. Že tam si vybavím a pak ještě pak v nějaké té, v té ordinaci v Růžové zahradě, tak tam byla tam, myslím nějaká, nějaká bufetu nebo v nějakém občerstvení tam pracovala. Ona hodně je i z dabingu známá. Ten Bezobohatý, kde byste si ho vybavili? Ucho. Ucho. Mhm. Ještě někde ten čaroděj Mrakomor, ten Princ a Večernice, tak tam byl taky. Mhm. Ale rolí měl taky hodně. Ale tak to, z toho si taky tak to pamatuju. Co ta Jorga Kotrbová? Hříbě. A ten tak Sarajevo. Mhm. I Zlatovláska hrála jí Jorga Kotrbová. A možná ten Pátek není svátek s tím Petrem Kostkou, jak někdy na tu chalupu jezdili. Jo, jo, tam jo. Taky byla. Hugo Haas. Ježiš, ten hrál hodně v těch starých. Na názvy. Myslím, teď se mě plete něco Pytláková schovánka, nehrál tam. Ne. Nevím. Taky díka ten název si nevybavím. Ale jsou to ty filmy pro pamětníky, bychom řekli. Mm. Nataša Golová. Eva Tropí hlouposti. Eva Tropí hlouposti, no. Mm-hmm. Jo, tam tak byla taková, no, nebo i ta, v tom císařů pekař, pekařů císař. Tam byla ta, to médium. Mhm. Mm-hmm. Vlasta Burian, ten hrál ve spoustě. Přibíjice do skla třeba. Anton Špelec, Ostrostřelec. Jednosta Stanice. Přivejce do skla. Ano, ano. To neznáte Hadimršku. Byli nový den král, tam toho a tak dále, toho rádce. A Dina Mandlová. Kristián. Kristiánovi hrál. Ano, máte pravdu. Noční motyl. Mám pocit, že hrál. Hrála Vítová. Jo, to hrála Vítová, aha. To jiném filmu ani neznám. No, no, Hana Vítová. Hana Vítová, no. Paráda. Kopecký. Šest žen Aloise Karáska. Ano. A Limonádový Joe. On to hrál hodně v těch Trapasech. No, Nemocnice na kraji města. No, Nemocnice na kraji města. Jo, jo, jo. Mhm. Pak nějaké ty, jak se to jmenoval, nějaké ty zbojnické historky nějak moderoval. Jak veselé historky zbojnické, nebo tak nějak. To bylo vždycky o těch kriminálnících z minulých dob takový pořad. Nebo v tom, zítra to dostočíme Drahoušku, ty Nováci a Bartáčci, jak si ty sousedé dělali na schvály. Tak napálit advokáta. Mm-hmm, taky napálit advokáta. Stella Zázvorková, ta často hrála po jeho boku. A vzpomněli byste si na nějaký film, kde účinkovala? Vlak do stanice Touha. Pelíčky. A s Verichem hrála, nějakou, nevím. Taky, Pelíčka byla ta babička, s Verichem tam i tu... Ano, ty si taky nemůžete nás vzpomenout. Možná ale... ten kočár nejsvětější svátosti, ale nejsem si jista. Nevím, to taky neznám. Jo, ano. Byla vlastně ano, tam s tím Kopeckým ty... Ano, tam hrál. Zítra to roztočíme Drahoušku. Anděl na horách. No, jasně. Jo, tu Máničku.
A nebo i v životě na zámku, potom tu kamarádku té babičky Králové, no potom byla v ten domově pro seniory, ten život na zámku, seriál. A Sagvan Tofi. Kamarád do Láska z pasáže. Ano, Láska z pasáže. Jo, jo, jo. Jo. Mhm. Ta Zvorková ještě v Robinsonce hrála. Mhm. Jo, co tam hrála? Tak a u těch filmů ještě zůstaneme, vidím, že máte obsáhlé znalosti. Dobrý a zase voják budeme pracovat. Prosím? Dobrý voják Švéger a Zázvorková taky. Mm-hmm. Určitě bychom si toho vzpomněli ještě víc. Paráda, šikovní jste. Teďka u těch filmů ještě zůstaneme. Zase budeme pracovat samostatně a potom zase si povíme výsledky. Tentokrát to bude takové rébusy. Vždycky v rébusu, v obrázku, bude vaším úkolem odhalit název filmu. Zase jsou to spíše filmy minulejší, nejsou tam ze současnosti, tak zkuste zase podle obrázku uhodnout název filmu. Tak, pak si to zase povíme spolu, tak prosím zase vypněte si mikrofony. A první film máme tady. No, říkám sice, že ne úplně novodobé, ale je tu trošku i novodobější. Tak zkuste zase napsat, o jaký film by se mohlo jednat. Další tady máme. Další. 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 Další máme tady. A to ten myslím, že poslední. Ještě ne, ještě myslím, že ne. Ne, ještě tam je pardon. Ještě to v chvílečku, pardon, vrátím, tak tato máme. Ještě nechám tento. Tak tady tento film. Tento film. A tady ještě máme.
To by bylo vše, tak zkusíme si to projet. Zase klidně prosím zapněte mikrofony. Tak tady jste dali co? Obsluhoval jsem anglického krále, protože jsem od někoho začátek, ale už jsem neslyšel ten dovětek. Další jste dali? Svatba jako řemen. Svatba jako řemen. Správně. Tady toto. Tankový prapor. Ano, tankový prapor. Pak jsme tady měli. Dva lidi. Zo. Tady. Ostře sledované vlaky. Správně, ostře sledované vlaky. Tady to. Anděl na horách. Ano, anděl na horách. Adéla ještě nevečeřela. Ano, Adéla ještě nevečeřela. O té masožravce. Tady. Letos pohbojem. Ne, letos pohbojem. Limonádový, jo, že jsou to jako ty limonády. A on jako byl kovboj, tak je to jako limonádový, jo. A ne koňská opera, ještě se tam mohl dát nějakého koně, jak zpívá. Máte pravdu, aby to bylo ještě zřetelnější. Tady. Na samotě u lesa. Ano, na samotě u lesa, správně. Tady tento film. Pod jezevčí skalou. Správně. Slavnosti sněženek. Slavnosti sněženek. A poslední jsme měli. Hoří má panenko. Hoří má panenko. Paráda. Tak, ještě tady měli jsme teďka rušení v rámci soustředění se na ty vlajky, tak ještě rychle projedeme ty dnešní a už se s váma potom rozloučí. Tak, vzpomenete si tuhle první zemi? Nizozemsko. Amsterdam. Tam stoupá to moře, ta bariéra a tulipány, Nizozemsko, Amsterdam, ta druhá. Moldavsko, Kišiněv. Natahuje Moldánky, Kiš. Tady, světlunko modrá. Lucemburg, ty chudokrevní lucemburkové. Tady. Monako. Sadí všechno na červenou, nevyhrál nic, všechny many, Monako. Tady. Litva, Vilnius. Ano, to je ten jantar, litrovka, Litva, vína, červeného, Vilnius. Vedle. Lotyšsko, Riga, to jsou ty lotusky a ten Rigol. Tady. Malta, Valeta, super, že tam ta Malta stoupila na tu paletu. Tady zase ten recept. Maďarsko, Budapešť a poslední tu máme. Berlín. Super, jste moc šikovní, moc vás chválím. Moc vám děkuji za angažovaný přístup, bez kterého bychom ty vlajky nezvládli. Děkuji za milou společnost a budu se těšit zase na setkání příští týden. Bylo to báječné, děkuji. Bylo to skvělé. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.